Dámy a pánové, vítejte u nového videa týkajícího se Minecraft teorií. Dnes se ale nebudeme zaměřovat na žádného konkrétního moba či strukturu v Minecraftu. Dnes si totiž rozebereme další část fungování magie v Minecraftu. Mimochodem první video, ve kterém se věnujeme magii v Minecraftu, se jmenuje Tajemství enchantovacího jazyka a bylo by dobré, abyste ho zhlédli, pokud jste ho ještě neviděli. Odkaz nechávám nahoře v kartě. Nicméně dnes se tedy budeme věnovat další části magie, a to je fungování počasí v Minecraftu. Nicméně to není vše, protože počasí samo o sobě zas až tak zajímavé není. Tím jsou až bouřky, a zase to nejsou tak bouřky jako samotné blesky, protože blesky jsou něco, co je v Minecraftu extrémně zajímavé a na to se právě dnes zaměříme. Tak se pohodlně usaďte, nahoďte like, přihlašte se k odběru, zaškrtněte zvoneček a pojďme se tedy na blesky v Minecraftu podívat a zjistit, co jsou vlastně zač. Jako první ale stejně začněme počasím. A to tím, jaké všechny případy počasí můžeme v Minecraftu zažít. Můžeme mít slunečno, na němž není nic zvláštního. Poté může být deštivo, ale bez blesků. Dále můžeme ve sněžných biomech zažít sněhovou bouři, což už je znatelně horší, ale ještě ne v úvozovkách nejhorší. A potom konečně můžeme zažít i bouřku, tu pravou bouřku z blesky, o kterých my chceme zjistit všechny informace. První otázka ale je, jak počasí vzniká? Čím je ovlivněno, protože nefunguje stejně jako v realitě. Počasí v Minecraftu je ovlivněno magií, a to celkem velkou dávkou magie. To, co ovlivňuje, jestli bude slunečno nebo deštivo a tak dále, jsou různé magické reakce. Jak jsme se ve videu Tajemství enchantovacího jazyka dozvěděli, magií je totiž protkán celý Minecraftový svět. Ať už je to v mobech, blocích a nebo právě v počasí. Magie je všude, i ve vzduchu, jen ji nevidíme. No a co se tedy s tou magií děje? Je to něco podobného jako u vzniku šalkra, o kterém jsme si říkali ve videu, co je šalkr vlastně zač. Magie Enderdraka vyvolala určitou reakci, ze které se stvořil šalkr. Byla to srážka určitých bodů magie, XPček, a to vytvořilo tohoto moba. A u počasí to funguje stejně. Miniaturní množství XPček koluje neustále celým Minecraft světem. A v moment, kdy se určitý počet setká a srazí na určitém místě, vznikne reakce, které v závislosti na biomu, kde se toto stalo, vyvolá akci, jenž můžeme znát v podobě změny počasí. To platí pro akce jako je déšť, bouřka a sněhová bouřka. Pokud se žádná XP nesrazí ve velkém množství, bude vždy slunečno. Když jsem mluvil o závislosti na biomu, myslel jsem to tak, že každý biom má svoji magii uchovanou ve své půdě. Příklad je třeba ten, že je sněžný biom přímo vedle pouštního biomu. Každý má svoji magii a proto si udržuje svoje stálé podmínky. A proto magie biomu, například sněžného, ovlivní i to, že bouřka nebude normální, ale třeba sněhová. Tak, teď se ale už pojďme vrhnout na tu pravou bouřku a hlavně na ty blesky, které nás zajímají nejvíce. Blesk v bouřce vznikne tak, že se velké množství XPček začne srážet do sebe a jak začne růst, začne přitahovat více a více dalších XPček. A poté, co se takhle nabije, vytvoří extrémně silný výboj směřovaný k zemi, tedy k nejbližší ploše, kde se může vybít. Jak se ale občas stane, blesk si nevybírá, do čeho udeří, a proto by mu nic, co chce přežít, nemělo stát v cestě. Jelikož je ale blesk náhodný výboj, je těžké to odhadnout. A z toho důvodu se někdy stane, že blesk, tento extrémně silný magický výboj, udeří do nějakého moba. A normálně byste si řekli, že to má spočítané. Ano, někteří mobové by to opravdu spočítané měli, ale jiní zase ne. Někdy se totiž stane, že zásah takto mocného proudu magie do moba vyvolá další reakci s magií, kterou má v sobě uchovaný právě daný mob. A z toho důvodu vzniknou určité speciální přeměny mobů. A proto se na ně pojďme teď podívat.
Když blesk uhodí do kostlivce, stane se asi nejzvláštnější přeměna, které říkáme skeleton trap. Jeden skeleton se totiž několikanásobí a dokonce i vytvoří zvláštního skeleton koně, na kterém pak může jezdit. Je to velice zvláštní a ani nevím, co k tomu dodat. O skeletonovi nemáme téměř žádné informace a proto tuto změnu úplně nechápu. Nicméně v blízké době o skeletonech budu dělat samostatné video, tak si zkontrolujte, že máte přihlášený odběr, abyste o to nepřišli. Další proměna je u Creepera. Z videa Co je Creeper vlastně zač víme, že Creeper je ve skutečnosti robot. A proto když dostane zásah bleskem, udělá to logickou reakci. Jeho mechanické části tuto magickou energii absorbují. A proto, když Creepera zasáhne blesk, stává se z něj Charged Creeper, jež má dvakrát větší sílu výbuchu. A to je docela děsivé. Další přeměnu zhledáme pak u prasat. Tam, když do nich uhodí blesk, promění se v Zombified pigliny. Což přesně nevím, z čeho vzniklo, protože piglini se stvořili díky soul energii, která pochází z Nedru. Video, kde se zabývám pigliny, máte opět nahoře v kartě. Jediné, co mě napadá jako vysvětlení tohoto jevu, je to, že blesk je tak silný výboj energie, že při jeho nabíjení dokáže přitáhnout i magii z Nedru. A díky tomu se pak prase na Zombified piglina promění. Zkusím se na to zaměřit ještě v nějakém dalším videu, prozatím nám ale bude muset stačit tohle. Čtvrtá přeměna je přeměna červené mushroom krávy na hnědou mushroom krávu. Zde je to celkem logické. Červená mushroom kráva má totiž i jakési potlačené geny od hnědých hub. A tyto geny právě náraz blesku posílí a změní tak červenou krávu na hnědou. Jednoduché a logické vysvětlení. Pátá přeměna je přeměna villagera na witch, což je hodně zvláštní přeměna. Nicméně tato informace by nám mohla pomoct upřesnit původ tajuplné magie witchek. Možná díky právě jakémusi absorbování magie z blesku dokázali to, co dokázali. A pokud vás zajímá, co dokázali, podívejte se na video o vzniku witch, odkaz máte nahoře v kartě. A poslední, dejme tomu přeměna je ta, že když blesk uhodí do želvy, přemění ji na dřevěnou misku. Tuhle přeměnu si doteď neumím vysvětlit. Možná se k tomu dostaneme ve videu o bajném stvořiteli, kterého se dočkáme přibližně za měsíc. Ale pokud by vás zajímalo více informací o želvách, odkaz na video, které jsem o nich dělal, máte opět nahoře v kartě. Nicméně toto by byly všechny přeměny v důsledku nárazu blesku do mobů. Ale u blesků jsme ještě neskončili. Blesk je tedy zhluk XPček, který přibírá další a další XPčka, díky kterým se z něj pak stane silný výboj magie, jenž dokáže udělat zvláštní přeměny mobů. Nicméně, když bájný stvořitel tvořil enchanty, tak na to pomyslel a vytvořil i enchant, jež tento zhluk XPček dokáže přitáhnout na jedno místo a využít ho tak pro svůj prospěch. Tento enchant se jmenuje Channeling a můžete ho použít pouze pro trojzubec. Video o trojzubci vyjde již brzy, nicméně to, proč tohleto bájný stvořitel dělal, také nevím a možná se k tomu dostanu právě ve videu o bájném stvořiteli. No a poslední věc je, že v Minecraftu máme i takzvaný Lightning Rod, neboli hromosvod. Ten dokáže svést všechny blesky k sobě v okruhu 128 bloků od něj. A to je celkem užitečná věc, pokud nechcete, aby vás při bouřce přišel navštívit třeba Charged Creeper, že? Každopádně ale to by bylo tedy vše, co o blescích můžeme zjistit. V dnešním videu jsme si rozebrali další fungování magie v Minecraftu, ale věřte, že o magii nevíme ještě vše a vyjdou i další videa. Proto pokud se vám tohle líbilo, můžete zanechat like, přihlásit se k odběru a zaškrtnout zvoneček, aby vám tak žádné z těch videí neuniklo, no a mě váš odběr samozřejmě pomůže. Na závěr bych pak ještě rád poděkoval všem svým členům, potom svým druhým nejvyšším členům a nakonec všem svým nejvyšším členům, a to Svimínkovi, Goxovi, Brníkovi, Řízetmanovi 3, Gremidonovi, Jako Kuzi a Hufitorovi za to, že si koupili nejvyššího člena a tím mě nejvíc podpořili. No a to už bude opravdu konec, takže ještě jednou díky za zhlídnutí a mějte se hezky. Čus.